Nazdar paření, vítejte v kanálu Rose. Zvolil jsem tu Z-Rising. A tentokrát, protože bych se chtěl pochlubit tím, že už umíme udělat ze sebe netopíra. Což je bomba. Absolutní bomba. To vám za chvilku ukážu. A taky vám ukážu, jak se nám to povedlo. Povedlo se nám to včera teda s Copaidou. A je to díky tomu, že jsme ulovili další večkou krev. A tentokrát to byl tenhle ten pán, noční maršál Styx. Nebyl jednoduchý. Video z toho nemám, protože jsem si myslel, že ho ani nedáme. My jsme ho zkoušeli už několikrát. Jednou ještě s Burdokem, nepovedlo se. Pak jsem se na něj vydal sám, to jsem vůbec neměl šanci. Pak jsme tam byli s Copaidou, první pokus úplně nedopad, ale nevzdali jsme to, vrátili jsme se, osvěžili jsme se. Copaid vybral vinotéku, vybral nějaký lepší krve, vyrobil nějaké lahvičky a vrátili jsme se zpátky. Já myslím, že jsme si i dostali dobrou techniku, která obecně neplatí jenom na tohle bose, ale na většinu bosů si myslím, že funguje. A to vám ještě taky teda ukážu. Já si ho s vámi jenom stopovat a zkusím vám ukázat, jak jsme ho teda pokořili, jak se nám ho povedlo dostat. A vydáme se za ním jako netopíři. Doufám, že to stihnu teda během noci. Takže, jako netopír můžu startovat všude, kde nade mnou není nějaká střecha. Zkusím to i na schodech. No a vidíte, i jako na schodech se mi to povedlo. Ta přeměna trvá, takže to není možné použít jako únikový manévr. Tak a teď jsem nad střechou svýho hradu. Teď se tady můžu proletět. Dá se i přistát zpátky na ty schody, ale musím se trefit do té mezery. Jakože přistání funguje tak, že zastavíte, zmáčknete mezerník a přistanete. Jinak můžu si netopírka takhle přiblížit a můžu se rozhlížet a tím si ho prohlížet ze zhora. Tak a já poletím směrem podívat se tam, kde chodí ten maršál. On chodí tady ten okruh. A já teda poletím někam sem, dám si sem bodku a při té příležitosti se podíváme, jak to vypadá, když netopír letí. Není to vůbec pomalý, přeletat můžete cokoliv, teď vidíte, že tady letím přes ten kanion, kde se normálně samozřejmě chodit nedá. Můžu se kochat, některé ty scenéry jsou opravdu moc hezký, můžete letět nad městem, můžete letět prostě kde chcete. Nedá se řídit ten let, takže byste si určovali vejšku. Ta vejška se vlastně určuje sama, pořád letíte v nějaké vejšce, která se přizpůsobuje tomu, co je pod vámi. Tak já tady zrovna teďka letím asi nad nějakýma dolama. Jo, takže teď jsem letěl tady nad strašidelným železným dolem. Proto jsme tam slyšeli tu lukostřelkyni, která tam chodí. Tady je nějaká osada. Nebo co to bylo? Můžu letět klidně, na ní se nemůže stát, takže ležím domů v rany. Teďka přeletíme před blbovářskou farmu. A poletíme dál. Jo, že bavlna tady pod námi, spousty bavlny. Přistát potom můžu na kterékoliv místě, který není krytý něčím a nemůžu přistávat do vody. Přistání, jak jsem říkal, funguje pomocí mezerníku. Zmáčknu mezerníka a prostě přistanu. Pokud jsem nad místem, kde přistát nejde, což třeba tady, tak kdyby zmáčknu mezerník, tak se mi tam objeví neplatné umístění. To samotné přistání si ukážeme za chvilku, až doletím teda do cíle, tam mám ještě 500 metrů. Stopuji krev toho nočního maršála Styxe. Já s ním tedy nebudu bojovat dokonce, protože si nejsem úplně jistý, že bych ho dal. A nechci zbytečně tady zemřít, tak teďka tady poletím, vidíte, že se vystoupá prostě tu vejšku, kterou potřebuje. A samozřejmě tady nemůžu přistát na těch skalách, tak jako nemůžu přistát na střeši svého domu. Ani na střeši jakýkoliv jiného domu. Přistávat se dá jenom tam, kde se dá normálně ve hře chodit.
a můžete si takhle krásně prohlídnout tu krajinu. Bohužel nejsou vidět teda ty potvory, které chodí dole, takže třeba nejde si vybrat správnou krev, kterou byste chtěli vysát. A teď teda letím nad nějakou divnou roklí. Nemůžu si vybrat krev, kterou bych chtěl vysát a prostě přistát si obydlí číhavců. Přistát si jenom tam, kde bych zrovna chtěl něco dělat. Jakože vysávat, že bych řekl, jo, tenhle je dobrý, toho dám. A proto si přistát. Takže teď jsem tady v korunách stromu. A jsem už teda na místě, kde by mohl chodit ten roční maršál. Tady nevidím teda stopování z téhle výšky. Takže já přistanu a budu doufat, že ne, jemu přímo do klína. Tak šup, už jsem na zemi, přistál jsem a vidíte, ta krev mě vede tamhle. A on tady chodí někde do kolečka. Já si tedy rozbiju šutr, protože potřebuju ty drahokamy k výrobě dalších věcí. Jo, mám tady... neměl jsem nic, pár věcí z něka sebratovat, ta tráva a šutry a potřebuji to dát drahokamy. A jinak to místo, kde my jsme s ním bojovali, tak já si myslím, že zrovna to bylo tady na křižovatce. Prostě vyberte si místo, kde budete bojovat, takže můžete něco obíhat. Já myslím, že to bylo zrovna tady, pokácali jsme to ten strom, nebyl tu ten šutr železa. A když máte nějaké místo, kde můžete kličkovat, tak potom vlastně při tom boji, tak můžete běhat kolem toho místa, který nelze přejít, kolem toho neprostupného terénu. A ten boss tak na vás nemůže neustále prudce útočit. On teda posílá potom nějaké mobky nebo dělá nějaké plošňáky, ale i to vás trochu částečně ochrání. Další věc je, pokud to děláte alespoň ve dvou, tak vždycky ten jeden, pokud mu klesne síla opravdu nahodně, tak má možnost prostě v určitý okamžik opustit to bojiště a tím se dolečit a tam se potom po opuštění bojiště se dolečit doplna. To samozřejmě nejde přímo na bojišti, když jste vázan na boj, tak se nemůžete dolečovat přes určitou hranici. Ale pokud ten boj opustíte, tak to jde. Problém je v tom, že když opustíte boj všichni, tak ten, s kým jste bojovali, se resne a dobyde mu síla život doplna. Ale když právě zůstane aspoň jeden na místě, tak může třeba kroužit někde kolem nějakého neprostupného terénu a udržovat toho bose nebo toho, s kým bojujete na místě, aby se neresnul a mohli jste pokračovat v boji dál. Takže i my jsme to takhle včera chvilkově udělali, v době, kdy se potřeboval kopy doléčit, tak já jsem prostě na sebe toho bose natáhl a běhal jsem s ním do kolečka a jelikož používám tu kosu, tak jsem občas při tom běhání dokola kolem těch skal, tak jsem vyhodil tu kosu a on do toho vlez, trochu to podlouklo a v době, kdy proti mě poslal i nějaký další nohsledy, tak i ty tím dostávali trochu na frák a nebylo tak těžký zase je likvidovat. Tady u toho bossa je trochu problém, že když si nevyberete dobrý místo, tak se tu objevují právě ty potvory. Tady v tom případě jsou to ty čarodejnice, které se tady... A pak jsou to ty... O to by jsem zrovna chtěl mluvit. Pak jsou to teda ty číhači. A to je trochu nepříjemné. Tak. Takže... je trochu nepříjemný, když vám potom do toho skočí nějaký takovýhle potvory a já třeba, když jsem ho zkoušel porazit sám, tak mi vyskočil ten číháč, do toho šla čarodejnice a když jsme šli s kopím poprvé, tak taky objevili se číháči, čarodejnice, ještě do toho pavouci a to potom už je velký problém.
Takže je dobrý si vytipovat nějaký místo a i si to tam třeba trochu vymlátit, tak aby vám tam nepřišlo něco, co neočekáváte. Jsou bosové, kteří mají pevně danou nějakou třeba arénu, jakoby, nebo nějaký místo pevný, kde s něho bojujete, nějakou skálu, jeskyni nebo tak, a s tím nemůžete ven, tak tam si moc nevyberete a musíte bojovat tam, kde vlastně je to určitě, a on běží tamhle zrovna. To vypadá skoro jako kdyby za někým běžel. Nevím, teda on s někým nebojuje normálně. Jo, vidíte, tady je čarodějnice. Takže to potom, kdybych tam zůstal, už bych byl prasátko. Já myslím, že si vleze až. Jo, tak a teď je do toho noční maršál ještě. Tak, aspoň vidíte, jak noční maršál útočí. On dělá takovýhle hnusy a já teď teda ve dne s ním fakt bojovat nebudu, protože je tu moc sluníčka. A to by nedopadlo dobře. Jinak když ho potom vystupujete, tak při tom stopování ztratíte vlastně ten. Proč jste ho vystopovali, tak už nemáte ten stopovací efekt, teda tu krev už potom znovu se vám to neukazuje, kde je, takže mě to teda ukazuje. Oh, to je číhač. Takže teď pokud bych ho chtěl znovu vystopovat, tak bych si musel. Musel bych si. Vidíte, on se taky resnul ten číhač, ale u toho číhače to funguje tak, že mu nedobyde to zdraví. Takže když ho budu pronásledovat, tak ho můžu znova vlastně likvidovat tak, jak už jsem ho měl načatýho. Což je velká výhoda. Tak jsem si ho vysál, teda vysál jsem ho zabil, protože měl slabší krev než ten jeho kamarád. A tady je 37 tvor, já mám 20, 21, takže to si ještě vysou tady čarodějnici. Tak a rudý měsíc, myslím, že jsme s Kopim dokonce ho zabíjeli při tom rudém měsíci, což je ještě bonus k tomu, co máte, protože rudý měsíc vám zvýší účinky aktuální krevní skupiny o 20%, zvýší rychlost bojů o 10, jo, takže já teď teda mám jenom na druhém stupni, takže bych se mohl někde pojít po sluníčku, což se v noci moc jako není. Ničemu. A tady vidíte tady číhač, jo. On je tady trochu vidět ten jeho stín. No a já teď nebudu bojovat s tím, takže já se znovu pro něj v netopíra. A během téhle krásné noci, kdy mám teda zvýšenou odolnost proti, nebo zvýšené schopnosti, tak já se zkusím ještě vydat sem do města. Možná by to bylo tentokrát rychlejší, kdybych použil teleport. Takže já si tady doletím na teleport. Teleportem se přenesu k městu, ale pak si ještě zaletíme do města, abyste město viděli, jak je ze zhora. Tak, přistáváme.
se přenesu až k hradu, abych nemusel letět moc daleko. Tak ten náš hrad, kde máme jenom takovou nějakou základnu, odkud se dají vysílat taky slouhové tady třeba do města, aby sbírali materiál, který potom se dá využít k upgradeům různým. Tak a já teďka takhle poletím nad tím městem, aby jsme se podívali na město z hora. Ve městě je dobrý, že se tu dá sehnat poměrně kvalitní krev, někdy teda, a že tu jsou schémata, to jsou vlastně potom nástupci toho papíru a pergamenu, který potřebuje na objevování nových věcí. Takže tady rybárna, tenhle přístav, kde se dá chytat docela dobře ryby, kopisem chodí na ryby pravidelně. A říkal, že to má docela dost úlovků. Město je, ve městě se to hemží vojskem, takže je to docela nebezpečno, nebo relativně nebezpečno. Není to úplně, jako že byste se mohli jít se tady někde producírovat. Ani jako převlečení za člověka, tu nemáte moc šancí, protože tu chodí různý potvory, které dokážou odhalit vaši skutečnou identitu a to je potom problém. Tak, já se podívám, tady zrovna jde kněz, černé 40. 48, voják, 29. Tyhle toho kněze už máme uloveného, nebo já ho mám v hradu, chodí už na výpravy. Teď musím chvilku počkat, až odejde, jinak by se mi vrhnul zpátky a bojoval by se mnou, jelikož nemám, myslím, že nemám nic proti, jako odolnost proti tím. A on se vrací, ne, to je druhý kněz, oni se střídají, nějaká kněžská výměna tady. Nemám nic proti tomu svatému světlu, tak bych od nich dostal zbytečným poškození. 68, tak vypadá skoro, že půjde dál. Že se nebude vracet, tak já ho hold načnu. Trochu zastavil. Sakra. A tak. To byla krev k ničemu. A já tady vyberu pár schémat. Česká krev, tak toho si vypiju. 25, 33, 37. Tady je 37, to je zase ještě o 1% lepší, ale... já ho teďka... Učené 40, no, tak to by taky nebylo špatné. Učenci jsou dobrý na kouzla. A ten teda dělá zase nějaký ty světla. A vedle něj jdou dva slouhové. No já si ještě s tím ale zabavuju. Thank you.
Tak, ještě jsem si trochu zabojoval a to si myslím, že bude teďka všechno. Já nebudu to tady dráždit. Tady jde rytíř. No tady, jakmile sem vlezu, tak tady začnou řvát ty lidi, že je tady upír. Oni si mě všimnou. A zborcou některých stráže. Tady potom se vyplatí procházet ty baráky, v kterých jsou právě ty schémata a... Člověk si tu nabere nějaký věci. A akorát, že ty jsem na úplně blbým místě. Musel bych jít asi na druhou stranu ulice. Neřvěte pořád tady. Já si tady chci jenom něco vzít a zase hned půjdu. Je to nechtěl. Nechci peníze, chci tady nějaké věci. A hned odletím. Tak, to si myslím, že mě stačilo. Tady rozdráže rytíře. No ale, kolik má krev? 25. Já s ním nebudu bojovat. Tak a teď jsem teda docela daleko od svého domu. Takže nevím, jestli bych se stihnul vrátit za 3 hodiny, ale můžeme to ještě zkusit. Vydáme si znovu netopírka. Přeletíme tedy domů, nebo zkusím se dostat až domů. Je to teda kilometr. Takže tohle je podle mě teď momentálně největší novinka, největší úspěch za tuhle netopíří formu. Jsem strašně rád, protože to je zase úplně něco nového, je to paráda, prostě je to bomba, jdete takhle nad krajinou. A říkám, ta taktika, kdy obíháte nějakou tu překážku, jak je ten terén, kam se normálně nedostane nikdo, je neschůdný terén, tak se vyplácí. A samozřejmě obrovská výhoda, pokud proti tomu bossovi jde víc než jeden hráč, protože ve víc lidech se daleko líp bojuje. A jinak tady ne, ale tady hnízdo harpí, tady v hnízdě harpí, tak je královna harpí, to jsem tam včera zabil sám a tím jsem získal možnost vyrábět si diamanty. Nebyl jsem první, kdo ji zabil, před mnou už ji zabil kopii, ten právě získal tu možnost vyrábět si ty z menších diamantů lepší diamanty a to jsem chtěl taky, takže jsem se vydal a taky jsem ji pokořil. Bylo to tradičně, většinou ty bossové dělají nějaký plošky, který má mlátí kolem sebe a stává se teda, že si přičarou nějaký noxledy, který jim pomáhají. Takže ona si taky přičarovávala si malý harpie, který lítali a byly nepříjemný, ale dalo se to. Nakonec padla. Nakonec padla k nohám a já jsem ji vysál. Tak, zbývá mi hodina letu. A pak nevím, co se stane teda. A co jsem si říkal, že bych v to... Pardon. To jsem si říkal, že bych mohl... ve videu vyzkoušet. A to schválně uděláme. Mě to totiž samotnou zajímá. Já vyházím všechny věci.
bohužel to nejde vyházet najednou, takže já to vyházím takhle. To jsem ani vyhazovat nemusel, to mi zůstane, i když zemřu. To, co mám v té liště. Takže já vyházím tady všechno ostatní. Pak si to rozstřídím až mimo video. Tak musím ještě druhou použít. Tak a já vyházím i to, co mám na sobě, protože i to by se mi mohlo poškodit. To se myslím nepoškozuje. Vyházím i to, co mám na sobě. A vyházím i ty zbraně. Kdyby náhodou, nechám si tyhle jedny sykáčky a tohle taky vyházím. Tak, helma se nepoškozuje a plášť se taky nepoškozuje. Takže, tohle jsem teďka tady všechno nechal. A já chci totiž vyzkoušet vzlítnout, když svítí sluníčko. A mě zajímá, když vzlítnu a zemřu někde, tak kde vlastně budu mít ten svůj batůžek. Jo, ještě udělám to tak, že ještě tady vemu krvavý růže, který budu mít v inventáři a tudíž by z nich měl zůstat batůžek. Teď se teda přeměním netopíra na sluníčku. Já se vystavím tím paprskům úplně nejvíc, jak je to jen možný, a poletím pryč. Tak už hořím. Tak. Teď jsem spadnul. A spadnul jsem na silnici. Což není úplně nelogický. Ale já zkusím ještě něco jiného. Já se oživím v rakvi. A zkusím ze sebe udělat netopíra a zabít se na tou propastí, protože pokud budu nad propastí, tak tam nemám možnost sbírat si ty svoje věci. Takže já se rychle vydám pro ten batůžek, abych jich tu neměl moc, protože oni mi tu předpokládám potom zůstanou. Tak a během toho, co se to bude tady, budu zkoušet, tak já radši ještě tam si za zálohu server, kdyby to udělal nějakou chybu. A kdyby náhodou potom kvůli tomu třeba byste mi znepřístupnila ta postava, tak já si tady udělám zálohu serveru. Chvilku mi to trvá, dělám to tady vedle na monitoru. Takže zálohy. Vytvořím si zálohu. Tak, server se zálohuje a já si myslím, že už během toho zálohování můžu běžet pro ty svoje věci. No, to jsem teda nechtěl, tohle jsem chtěl. Že se udělám vlka. Takže batůžek mám tady. Jo, takže je tam i ta přilba. Tam mi teda taky spala, to jsem si měl taky uložit, tak to si ještě dojdu uložit. To teda není problém vyrobit si novou, ale no, nechci zbytečně vyrábět přilby. Tak, přilbu tady hodíme do bedny. A hodím tam i plášť. A jo, to mám tady, já už jsem si myslel, že mi to zmizelo. Tak, teď mám všechno bedně. Takže tak, jak jsem vylez na začátku téměř. Mám tam pro ty dveře, ať mi nevychází servanti. A já se vydám do stínu nejdřív. A teď se podívám někam k propasti. Takže bych mohl jenom tady zahrát. Sem někam si dojít. A tam tut se přeměnit na netopíra a vzlétnout až na tu propast. S tím, že když spadnu v propasti, tak je to místo, odkud kam si nemůžu dojít pro ty věci. A tudíž mě zajímá, co se stane s tím mým batuškem, jestli zůstane na kraji propasti, anebo jestli do té propasti prostě spadne.
Jo, protože doma je do propasti samozřejmě nemůžu skočit, to nejde. Když se tady budu snažit skočit, tak to prostě nejde, jo. Tady nejde skákat. Tak, ale jako netopír si můžu nad propast vyletět. Tak, a už letíme nad propastí. Teď jsem v místě, kde si nemůžu dojít pro věci. Tak uvidíme, co se stane. Tak, výborně. Spadnul jsem na místě, kam si pro věci nemůžu. Znovu zrození. Tak, batužek mi to ukazuje, že je někde tady. Já se objevím zpátky v rakvi. A teď to vypadá, že teda batužek mám na hraně toho útesu. Takže to prověříme. Jestli je to opravdu tak, a nebo jestli je až někde v té propasti. On se bude vlkat, bude trošičku málo rychlejší. Tak už bude skoro nos, takže... Myslím, že je úplně v pohodě. Tak. Takže batužek zůstal tady. A to je teda krvá růže, já tam nic neměl. Takže je to tak, že když se proměníte na netopíra a zemřete nad nějakou nepřístupnou oblastí, tak na posledním místě, vlastně odkud jsem sem letěl, což teda bylo vlastně tadyhle ten výstupek, tak tady zůstane ten batoh, nezůstane v tom, jakože bych už si ho nemohl sebrat. Což jsem chtěl vyzkoušet, mě to zajímalo, napadlo mě, že vlastně to nevím. A kdyby se náhodou stalo, že jsem špatně odhadnul vzdálenost a skončím takhle někde uprostřed letu, tak mi zajímalo, co se vlastně stane s těma mýma věcma, jestli si pro ně ještě budu mozojit. Tak to vypadá, že to půjde s tím, že teda zůstanou na hraně toho, té oblasti, kam už se normálně, za normálních okolností jít nedá. No a to je, myslím, z tohohle videa všechno. Jinak teda nějaký úpravy tady mám tady trochu předělaný hrad. Rozšířil jsem tady tím směrem, kde jste viděli ze zhora byla zahrada. A tady teda jsem přidělal nějaké rakve pro slouhy, který se mi tady, jo, tahle paní včera strčila prsty do svěcen vody a vrátila se zraněná z mise, takže tu pošlu dneska znovu na misi a udělám to co nejdřív, aby něco přinesla. Takže pár maličkostí, jo, jinak včera jsme si postavili ty oko soumraku a objevily se nám tadyhle úlomky těch duší, jsou to bosové, mega bosové, takže jsme zkusili jen tak namátkově tady toho jsme zkusili dostat a dostali jsme strašně na prdel, během chvilky utekli jsme pryč a zemřeli jsme při útěku. Takže na toho momentálně fakt nemáme. Tak já si jdu sednout na trůn, pošlu tam tu paní někam loupit. A to ještě teda můžu ukázat v videu. Posadím se na trůn, vyberu si oblast, ona půjde někam a myslím, že sem. Jo, tady potřebuje mít skromné vystupování a lovec stříbrná světla, což ona splňuje. Takže proto jsem si ji tam odsaď přitáhl. Takže já ji tam pošlu, přinese mi rybí olej, schémata, čerstvé ryby. Tak šup, běž bojovat. Tadyhle ty oblasti chci se mi vrátit dneska večer další slouhové, který jsem tam poslal včera večer. Tak a to si myslím, že je úplně všechno, takže já se s vámi rozloučím tady z trůního sálu, pak už mimo video se půjdu znovu obléci a rozházet věci do beden. Tam, kam patří. Tak pro teď všechno a mějte se krásně.